Ahoy! You are listening to slowcheck.com with Eliska. My lovely advanced speakers, I have translated for you the article about a quite controversial topic in Czechia, quality of food. What is your opinion? Let me know once you finish listening to the text coming originally from expats.cz. And yes, enjoy! Česká republika vyžaduje od Evropské unie lepší kvalitu potravin. Neexistuje mnoho zemí, jejichž obyvatelé by mohli říci, že týden co týden jezdí za hranice jen proto, aby si nakoupili. Nicméně řada českých spotřebitelů, potažmo i naše dlouhodobě trpící čtenářstvo, tak to jedná jen ve snaze, aby se vyhnuli chabým kopiím značkových produktů, které lze běžně nalézt v regálech místních supermarketů. Studie z roku 2015 totiž ukázala, že 35% potravin, které jsou prodávány pod stejným obchodním názvem jako na západě, instantní káva, jogurty, margaríny a některé značky studených rolek se od jejich zahraniční verze liší složením. Takovýto obchodní prodej je v rámci zemí Evropské unie legální za předpokladu, že výrobce uvede na obalu veškeré složky výrobku. Formulace se mohou na jednotlivých trzích lišit. Velké firmy, jako například Coca-Cola a Chibo, hájily svá jednání slovy, že se jednoduše snaží uspokojit místní chuťové pohárky a přizpůsobit se životní úrovni. Český ministr zemědělství Marian Jurečka, který nedávno nazval Českou republiku evropskou popelnicí, říká, že vehementně nesouhlasí. Jurečka oznámil, že se spojí s politickými činiteli na Slovensku a Maďarsku, aby společně předložili Evropské unii petici s cílem zakázat prodej potravin nízké kvality v zemích střední a východní Evropy. A za tímto účelem byla také nařízena studie na zjištění kvality potravin. Získané údaje vyvinou tlak na tvorbu nové legislativy, která by se postarala o shodné složení produktů v rámci celé Evropské unie. Prvořadým Jurečkovým cílem je zajistit, aby produkty stejného výrobce ve stejném obalu a stejného původu měly i stejné ingredience. Podle Eurostatu je jídlo v Česku celkově o 25% levnější než v sousedícím Německu. So, and now your turn. What about you? What kind of food do you buy? Do you agree with the Czech MP? Let me know in comments on slowcheck.com or on Facebook page. Česky, samozřejmě. Hezký den, vaše Eliška. You can find more podcasts for different levels on SlowCheck's website, Facebook page, and YouTube channel. This is slowcheck.com.